Nový zimní stadion v Kuřimi spěje mílovými kroky do finále. Málo kdo věřil, když jsme odvysílali v loni v létě rozhovor s investorem budoucí haly před hromadami štěrku a na splanírovaných zahrádkách s inženýrem Zdeňkem Přichystalem, že se podaří záměr nové haly do roka zde postavit. Ale do roka, jako by ikonický lomikár zahrozil, do roka a do dňa Hinca ukáže. Ve středu 9. října se skutečně ukazuje. Společnost Zimní stadion Kuřim SRO dokončuje v těchto dnech projekt hokejové haly, určený zejména pro mládežnický a rekreační lední hokej a krasobruslení. V novém sportovním centru se ve středu 9. října již dokončovaly konečné práce, zatímco ledová plocha již září novotou. Je zde jedna ledová plocha multifunkční kryté haly, tribuny pro 350 lidí a velkého ochozu nad ledovou plochou kolem dokola. V současné době již probíhá nábor dětí do ledního hokeje pro ročníky 2012, 2013 a 2014. Při zájmu o krasobruslení se zájemci mohou hlásit u pana Rudolfa Březiny, který zde nyní pracoval se strojem na úklid podlah, ale stejně zručně dokáže vyučovat i krasobruslení. Ve dvou se to však lépe táhne, proto zde bude trenérský tandem, když spolupracující bude trenérka Tamara Kadlecová, u které se také zájemci mohou přihlašovat. Správce zimní sportovní haly pana Miroslava Dvořáka jsme se zeptali. Kdy tady bude program, kdy tady budou hrát veteráni, bude tady krasobruslařská exibice a budou tady hrát ten univerzitní klub kavalírů a budou tady Valkýry, ženský hokejový klub. Takže se na vás budeme velice těšit. V rámci celé investice se společnost podílí na výstavbě nových parkovacích stání mezi plánovaným parkovištěm městské sportovní haly a stávajícím parkovištěm pro zákazníky wellness centra. V současné době již probíhá výstavba areálové retenční nádrže, která bude pod parkovišti. Společnost Zimní stadion Kuřim SRO se na ní podílí, a to i na spolufinancování úprav zelených ploch přilehlého okolí. V těsném okolí hokejové haly budou zřízeny i dvě autobusové zastávky přímo u vstupu do zimního stadionu. Požádali jsme telefonicky generálního investora inženýra Zdeňka Přichystala o rozhovor. Vyhověl nám a tak jsme využili i příležitosti, aby nám něco řekl ke své druhé souběžné investiční akci v Kuřimi, rozšíření obchodní zóny na východní části města. Tak před rokem jsme spolu mluvili před hromadama štěrku. Já jsem tomu ani moc nevěřil, ale někteří lidi pochybovali nad tím, že se to udělá za rok a nyní se to opravdu už dolaďuje a začne provoz, který jsem se dozvěděl od pana Dvořáka, jak se připravujete vy na zahájení provozu. Tak v současné době probíhá provoz, trénují rolbaři, pustili jsme tam některé krasobruslaře i hokejisty, aby jsme získali informace o kvalitě ledu, protože samozřejmě kvalita ledu jak pro krasobruslení, tak pro hokejisty je velmi důležitá. Jedná se o vlastně měkkost ledu, teplota ledu a tyto skutečnosti nebo tyhle ty věci my aktuálně ladíme do samozřejmě slavnostního otevření, který plánujeme na v tuto chvíli 9.11., což je sobota. A v rámci tohoto slavnostního otevření plánujeme vlastně pozvat i českou reprezentaci ledního hokeje veteránů. Takže odehraje se zde jeden zápas vlastně veteránské kategorie. Dále tady plánujeme v rámci otevíračky mít program zhruba 3 vystoupení krasobruslavských elit. Nechci ještě prozorovat v tuto chvíli, kdo to bude.
ale určitě to bude zajímavé se podívat na tyto tři osobnosti krasobruslení. Dále tady plánujeme v rámci otevření zápas univerzitních týmů, protože u nás na stadioně budou mít domácí prostředí Kavalíři Brno, což je univerzitní tým spadající pod ministerstvo obrany. Takže to bude zápas vlastně na domácím stadioně v Kuřimi. Potom v rámci otevření plánujeme samozřejmě ukázku tréninku mládeže. V tuto chvíli evidujeme už okolo 30 mladých hokejistů od 5 do 6 let, takže tam bude nějaká ukázka těch prvotních tréninků. Aktuálně máme poskládaný tým vlastně trenérů pro budoucí mládežníky a doufám, že to všechno podaří dostavět do daného termínu a samozřejmě zrealizovat nějaký ten zkušební provoz. Viděl jsem tam, že tam pan Březina pobíhal s rolbou úklidovou, ale ano. Řekl mě, že bude trénovat tedy krasobruslení. Co byste mě k němu řekl? Pan Březina přesouvá svoje aktivity z Brna do Kuřimy. Plánuje tady otevřít akademii krasobruslení. Mezi jeho svěřence historicky patří Michal Březina, jeho syn, který je velmi úspěšný a aktuálně trénuje a závodí v Los Angeles. Samozřejmě dalším nějakým nástupníkem je jeho dcera Eliška, pro kterou to bude opět domovský stadion. A pan Březina se svým týmem trenérů samozřejmě bude spolupracovat i s hokejisty, protože krasobruslení a hokej úzce souvisí. Kdo umí dobře bruslit, tak se do budoucnosti samozřejmě má velkou výhodu i hokej. A co se týče náboru, tak samozřejmě pan Březina po své vlastní ose aktuálně oslovuje mladé zájemce o krasobruslení v Kuřimi. Všiml jsem si na vašich stránkách, že tedy děláte nábor ročníku, nábor dětí ročníku 2012, 13, 14, 15. Kde se můžou přihlásit? Aktuálně se můžou hlásit u pana Aleše Krkošky, což je vlastně šéf trenér mládeže. Můžou se hlásit na stránkách HC Mystery Kuřim, což je vlastně mateřský oddíl, který bude vlastně v Kuřimi se starat o mládežnický hokej. Podotýkám, že chceme, kluci chtějí začít úplně od nuly, od začátku, takže na pana Krkošku se obrací případní rodiče, případní zájemci. A vaše postavení v tom zimním stadionu bude jaký? Investor-majitel. Investor-majitel, ale jste také majitelem právě stavěné obchodní zóny? Tam jsem spolumajitel, ano. Tam jste spolumajitel a ta obchodní zóna, tedy když jsem to odvysílal před dvěma měsíci, tak to probudilo dost velký zájem u lidí, tak tady se maličko vrátíme k té obchodní zóně. Ta bude otevřená teda kdy a co tam bude? První etapu plánujeme otevřít do konce roku. To by měla být společnost Bila, která tam bude provozovat supermarket prodejně pro potravin a ten samotný supermarket bude navazovat na tu okružní křižovatku, která se teď realizuje s tím, že ty zbylé obchodní jednotky máme v plánu otevřít na jaře. Aktuálně počítáme s tím, že by dané
obchodní plochy měly využít různé typy obchodních řetězců, například tedy společnost Pepco, tyto dvě jednotky jsou takovými nosními nájemci a budou prodávat vlastně non-food, to znamená především oděvy a domácí potřeby. Potom tam bude prodejna hraček a školních potřeb, společnost Wiki, česká společnost. Dále plánujeme domácí potřeby Orion, to je společnost rovněž česká se sídlem v Litomyšli, nebo u Litomyšle. Potom tam bude Elektro OK prodejna spotřebičů vlastně elektro a bílé techniky a aktuálně drogerie Teta a to je tuším, že všechno, tak z hlavy to nemůžu úplně vysypat, ale to je zhruba všechno. A celý ten areál bude stát přibližně kolik? 130 milionů korun. 130 milionů korun vlastně tady ta obchodní zóna a a zimní stadion bude stát kolik? 90 až 95, nemáme to aktuálně. Ne, to samozřejmě nevím. Po vás nechci přesný číslo, já jenom pro představu, aby si udělali představu lidi, kolik to vlastně všechno stojí. Děkuji za rozhovor.